Kardinál Miller se 14. července 2024 zkompromitoval veřejným výrokem, kterým prohlásil zjevného heretika Jorge Bergoglio za legitimního papeže. Bergoglio na sebe stáhl mnohonásobnou exkomunikaci, late sentencie a nejtěžší boží trest anatemy dle Galatianům 1.8, tedy vyloučení z tajemného těla Kristova. Sodomským antievangeliem stáhl prokletí na sebe i na své stoupence. 1. července kardinál Miller přijal od apostaty Bergoglia církevní povýšení. Současný stav je takový, že Bergogliova Deep Church je už zkompromitována. Potřebuje se proto znovu prezentovat, jako by byla pravověrnou katolickou církví. K tomu by zednářům nejvíce pomohl strategický tah, aby po Jorge Bergogliovi následoval takzvaný pravověrný papež. Jejich nejvýhodnějším kandidátem by byl kardinál Miller. Jeho uznávají jak tradicionalisté, tak liberálové. Svou pověstí pravověrného by odzbrojil odpůrce Bergogliovy herezí i sodomského antievangelia. Přitom by ale nerealizoval bezpodmínečně nutnou záchranu katolické církve. Pouze by se postavil do čela Bergogliovy anticírkve pod hlavičkou katolické církve. Bergoglio, který se v roce 2022 veřejně v Kanadě zasvětil satanu a dne 18. prosince 2023 provedl skrze fiducia supplicans transformaci katolické církve na anticírkev New Age, splnil svůj úkol. Kardinál Miller ve funkci papeže by už jen potvrdil tento katastrofální stav.